Tak velmi se zdravíme, jsme si z mládeží pro vás přichystali scénku. Dlouho jsme nevěděli, co vlastně bychom jako za mládež měli tady udělat jako část programu. A bohužel u nás píseň nepřipadá v úvahu moc, takže jsme se rozhodli pro něco více vhodnějšího pro většinu naší mládeže. A takže jsme zpracovali jeden biblický příběh. Elkána se oženil se dvěma ženami. Jedna z nich, jménem Penina, přivedla na svět několik potomků, zatímco druhá, která se jmenovala Hana, byla neplodná a žádné děti neměla. Přesto jí však Elkána nade vše miloval. Její bezcitná sokyně Penina však naopak využívala každou vhodnou příležitost, aby Hanu dráždila. Často se nepěkně vyjadřovala o její neplodnosti a ponižovala ji ostrými urážkami. Přece mne, svého muže, a to je víc, než kdybys měla třeba 10 synů. Pravidelně každým rokem se Elkána s celou svou rodinou ve stanovený čas vypravil na cestu do svatyně v Šílu, aby tam uctil všemocného Hospodina a přinesl mu své oběti a dary. Když byl Elkána v Šílu, Penina opět Hanu ponižovala a trápila. Hana tedy utekla do chrámu. S hořkostí v srdci a s pláčem se modlila k Bohu. Zatímco se Hana tak usilovně a vroucně modlila, kněz Eli ji zpovzdálí pozoroval. Netušil, že Hana v duchu rozmlouvá s Hospodinem. Protože si všiml, že se její rty pohybují, ale neslyšel žádný hlas, pokládal ji za opilou. Hej, jak dlouho tady budeš ještě opila? Jdi se domů vyspat. Nejsem opila, jen strápená. Přišla jsem Hospodinu předložit své trápení a prosit ho o pomoc. V tom případě je vše v naprostém pořádku. Jdu mu v pokoji a Bůh Izraele ti dá jistě to, pojď si ho tak nalé a vyprosila. Hana s Elím se rozloučila a odešla. Když se s novou nadějí v srdci vrátila, na její tvář se opět navrátil úsměv. Na druhý den hned časně z rána rodina vstala a po společné bohoslužbě se vydala na zpáteční cestu domů do Rámy. Krátce po návratu Hospodin vyslyšel Haninu naléhavou prosbu a ona se svým mužem Elkánou skutečně otěhotnila. Hana potom nechodila s Elkánou do chrámu do té doby, než chlapce odkojila. Když chlapec povyrostl, odvedla ho Hana za doprovodu celé rodiny do Hospodinovy svatyně v Šílu. Pamatuješ si ještě na mne? Jsem ta žena, která se před několika lety
tomto chrámu. Prosila jsem tenkrát Hospodina o tohoto syna. Hospodin mi dal, co jsem ho žádala. A já slíbila, že ho za to dám do Hospodinovy služby. Je to dar od Hospodina pro Hospodina. Haleluja! Elí a Hana se modlili a chválili Hospodina. Elkána s Hanou potom předali výchovu svého syna do rukou kněze Elího a vrátili se spolu zpět domů. Samuel zatím dál zdárně prospíval a brzy se stal oblíbeným nejen u Hospodina, ale i u lidí. Samuel jako chlapec sloužil pod dohledem Elího v Hospodinově svatyni. Uplynulo několik let a jedné noci, když už věkem téměř osleplý Eli ležel ve své posteli a Samuel spal v Hospodinově svatyni, kde byla uložena truhla s deskami zákona. Zavolal Hospodina, Hospodin Samuela jeho jménem. Samuel. Samuel. Nevolal jsi mě, Eli? Něco jsem zaslechl. Cože? Teď já jsem tě nevolal. Ty jsi v klidu znovu lehnou. Samuel. Tady jsem, Eli, co potřebuješ? Až teď já jsem tě nevolal. Jdi si znovu lehnout a klidně spát. Dobrá, tady budu spát. Samueli. Teď už jsi mě určitě volal, Eli, co potřebuješ? Eli mu bylo zpočátku chlapcovo chování divné, ale po chvíli pochopil, že hlas, který Samuela už třikrát volal, jistě byl od Hospodina. Prosím tě, jdi si znovu lehnout. A až znovu uslyšíš ten hlas, tak na něj odpověz slovy: ano, pane, tvůj služebník tě poslouchá. Samuel. Ano, pane, tvůj služebník tě poslouchá. Danieli, dnes jsi povolán do kazatelské služby. Buď mým věrným služebníkem a pas mé ovečky. Pamatuj, že já jsem s tebou. Když budeš ke mně volat a přicházet s modlitbami, já tě vyslyším. Budu tvou oporou a silou a dám ti moudrost a povedu tě v každé situaci, která tě potká. Důvěřuj mi a tvá práce bude požehnána. Amen. Amen. Následuje píseň MC Bandu, to jsme my, Mission Camp kapela Mládežnická unijní akce. A jelikož je Dany náš chaplain, nevím, jak se to řekne, prostě šefík, jako worship leader, tak frontman, tak my jsme si jako jeho považující se za přátelé složili píseň, která na oslavu Boží v prvé řadě a také je vystihující různé milníky z daného života či oblasti, které se daly rýmovat a byly zařaditelné do písně. Se s jedným bratrem, worship leaderem, vzorem,
Slyšet úvahu z Božího slova a já jsem rád, že bratr Peterčík, tajemník Československé unie naší církve, je připraven, aby nám posloužil Božím slovem. A milý bratře Petře, přeji ti, aby Pán Bůh ti požehnal, aby ti dal vedení tvým svatým duchem a aby to byla jeho slova, která on sám si pro nás skrze tebe připravil. A ti Bůh žehná. Je milý Daniel, že mohu navázat na to krásné vyznání, které zaznělo teďkom písně, ale také i na modlitbě. Ale dovolte mi také mé sestry a milí bratři, abych ještě dříve, než otevřu Boží slovo, pozdravoval od mých milých kolegů, od bratra Mikuláše Pavlíka, jak již zaznělo, kvůli karanténě musel zůstat doma, a také od Marka Škrovy, našeho hospodáře, který je ještě po nemoci. Dnes a... Nemusím ani opakovat, protože je to určitý mottem naší soboty a milou připomínkou, chceme ordinovat našeho bratra, kazatele Daniele Huvara. Jinými slovy, chceme mu dát pověření ke kazatelské službě, což určitě neznamená, že by od této chvíle začínal být kazatelem, ale rozumím je tomu jednoduše tak, že bude kazatelem
který má rozšířené ještě další úkoly a úkony, kterých předtím se zhosťoval někdo, kdo ho vedl. Je to na jedné straně obrovská výzva, na druhé straně veliká radost být v kazatelské službě. Radostné povolání, možná bychom řekli také, k náročným úkolům. A jak dobré, milí Danieli, ale také možná i moji kolegové kazatelské službě, že do tohoto povolání vstupovali před námi také jiní v minulosti. Že si uvědomovali, nebyl to můj nápad, moje vůle, a byl to Hospodin, byl to Pán Bůh, bylo to Kristovo pověření, které nás vedlo k tomu, abychom sloužili. My to potřebujeme, protože se objevuje stále, nejenom v kazatelském povolání, ta lidská slabost, pochybnosti, hledání. A jak dobré, že i takový velikáni víry, jako Mojžíš, byli v podobných situacích. Tak mi dovolte otevřít jeden biblický text, který je z 2. Mojžíšovi, 4. kapitola, a já budu číst od 1. až po 5. verš, pokud byste chtěli hledat se mnou. Je to 2. Mojžíšova, 4. kapitola, verše 1. až 5. Mojžíš však znovu namítal. Nikoli. Neuvěří mi a neuposlechnou mě, ale řeknou, Hospodin se ti neukázal. A Hospodin mu řekl, co to máš v ruce? Odpověděl, hůl. Hospodin řekl, hodí na zem. Hodil ji na zem a stal se z ní had. Mojžíš se dal před ním na útěk. Ale Hospodin Mojžíšovi poručil, stáhni ruku a chyť ho za ocas. Stáhl tedy ruku, uchopil ho a v dlani se mu z něho stala hůl. Aby uvěřili, že se ti ukázal Hospodin, Bůh jejich otců, Bůh Abrahamův, Bůh Izákův a Bůh Jákobův. Je známo skutečnosti, že Pán Bůh se zjevil Mojžíšovi ohnivém keři a také Mojžíš obdržel záhy povolání a poslání, aby vysvobodil izraelský lid z egyptského zajetí. A myslím si, že z lidského pohledu je naprosto pochopitelné, že Mojžíš má veliké obavy. Protože budou věřit tomu, že skutečně je to on, kdo má vysvobodit lid z tohoto otroctví. Mojžíš nemá pochybnosti o tom, že Pán Bůh je veliký, ale má pochybnosti o tom, zda ten lid to přijme, zda tomu skutečně uvěří. A tak se spírá v určité myšlence a bojí se o to, zda bude mít tu pravou autoritu. Také okolnosti byly proti. Na první pohled egyptští bohové jsou silnější než Hospodin. Mojžíš vidí egyptské chrámy, sošky egyptských bohů, vidí celkem velkou říši, která byla dominantní na území předního východu. A kdo byl Izrael? Kdo byl Hospodin? Co vlastně uvidí na Mojžíšovi? Slabého, bezmocného člověka, nějakého pastýře? A také nepomáhání ta zkušenost, kterou zažil Mojžíš, když utíkal z Egypta, a dokonce výsledkem bylo zabití Egypťana a ne úplně dobré vzpomínky. Milý Danieli, dneska tě Pán Bůh povolává do hlubšího rozměru kazatelské služby.
A pochopitelně rozumíme tomu, když máš také obavy jako Mojžíš, když máš respekt před tím, co se otevírá před tebou, a také si možná kladeš otázky, co bude dál. Zde na tomto místě tě milují, mají tě rádi, ale co bude v dalších sborech, co bude na jiných místech? Jak tě Pán Bůh povede? Co tě čeká v osobním životě? Co se odehraje? Jaká bude situace? Bude tak napjatá, jak v současnosti, jak to prožíváme? Nebudou ty nepříznivé okolnosti silnější než tvé odhodování jít dál? Pokud máš takové otázky, je to legitimní. Každý z nás, pokud jsme vážně vstupovali do služby, ať už kazatelské nebo jiné, tak s tím zápasíme. Jako potvrzení, a vracím se k příběhu o Mojžíšovi, Mojžíš je vybaven Hospodinem určitou schopností nebo i darem. Může proměnit hůl hada a potom hada uchopit do dlaně a hned v zápětí se promění had v hůl. Co to má znamenat? Nějaké čarování, nějaká magie? To pohanské národy mají takové praktiky, ale co to hledá v biblickém příběhu? Není to zvláštní? Jaké ovládání temných sil? Co má být svědectvím pro Izrael, že Mojžíš je ten pravý vůdce? Nepochybně za tohle symbolikou se skrývá a naučení, tak se na to pojďme podívat. Když se řekne had, tak nepochybně i vás napadá ta spojitost s tím prvním příběhem o hadu v Biblii, a to je Genesis 3. kapitola. A velice dobře víme, že v podobě hada Satan promlouvá k člověku a stává se to, co nemělo být. Že místo toho, aby lidé panovali nad zvířaty, aby byli těmi dobrými správci nad zemí a přírodou a živočichy, tak se to otáčí. Zvíře začíná určovat běh událostí a začíná ovládat člověka. U stromu poznání dobrého i zlého. A v tomto případě také dobře známe ten příběh, jak to končí. Končí to útěkem, skrýváním od Hospodina a neschopností nadále být tím dobrým správcem na zemi. Někdo jiný to přebírá. Z toho vyplývá, že had se stává zároveň symbolem nejenom satana, ale mocností, které ovládají, které člověka uchopí, nepustí, určují jeho život a de facto ničí. Je zajímavé, že v případě Mojžíšovy zkušenosti, který nepochybně rozuměl velice dobře tomuhle poselství o hadovi, se právě hůl změní v hada. A tady bych se taky zastavil na chvíli, protože je to zvláštní. Hůl je jednak krásným symbolem vladařské moci, ale také, a což je ještě důležitější, symbolem a nástrojem pastýře. Mojžíš 40 let putuje pouští a má v ruce hůl. Je to nástroj, který je pro něj nezbytný. V tom vysokém věku také už se musel o tu hůl opírat a je mu přece vlastní. No a nyní to nepostradatelné na jedné straně se stává nástrojem, které mě tuhle chvíli na první pohled zaráží, a na Hospodinův příkaz. Říká Hospodin Mojžíšovi, hodí na zem. Tak potřebný nástroj mám hodit na zem? Mám se toho zbavovat? Mám ho přestat ovládat? Jako výsledek toho, co Mojžíš potom nakonec poslechne a vykoná, je, že se hůl proměňuje v hada. Smrtelné nebezpečí. Není divu, že Mojžíš předtím utíká. Možná je to i dnes takovým symbolem toho, když se něco vymkne člověku z rukou.
tak to má vážné následky. Já nemyslím teď na tu napjatou politickou a vážnou situaci, ale mohli bychom jít i do jiných příkladů. Ztrácíme to pod kontrolou, co jsme měli pevně ve své moci. Možíš to tu chvíli prožívá jako osobní zkušenost. Dává se na útěk a v té situaci se mu nedivím. Vždyť je ve vážné hrozbě. Jde mu dokonce o život. Je ve smrtelném nebezpečí. V této chvíli ten Mojžíš není úplně dobrým příkladem v rámci toho znázornění poselství, kterému Pán Bůh takhle zvláštním způsobem předkládá. Ale proč to celé říkám? Zvláště teď oslovuji tebe, promiň, milý Danieli, ale samozřejmě týká se to nás všech. Důležité je, aby dobrý pastýř nebyl nikým a ničím ovládán. Nikým a ničím ovládán. To znamená, neměl by být ovládán nějakou církevní frakcí nebo nějakou ideologií, neměl by ovládán být nějakou silnou osobností nebo skupinou lidí, protože od tebe se očekává, aby jsi byl ovládán, respektive lépe řečeno zmocněn jenom Pánem Bohem samotným, nikým jiným. Jistě, potřebuješ své milé, potřebuješ krásné společenství sborového života, potřebuješ dobré vztahy, potřebuješ moudrost těch starších, potřebuješ společenství, které tě obohacuje, ale nikdy se nesmí stát, že by tě někdo ovládal. Tak, jak to bylo řečeno i Mojžíšovi. Aby byl dobrým pastýřem, musí být zmocňován jen a jen Pánem Bohem samotným. No a jak se tomu bránit, protože každý z nás má zkušenost určitého tlaku, kterému i podléhá. A Pán Bůh to vysvětluje. Říká Mojžíšovi, neutíkej, obrať se, vztáhni svou ruku a chyť ho. Nejenže nemá utíkat, dokonce má stáhnout ruku po tom hadovi, který je smrtelně nebezpečný, a má ho sevřít do dlaní. No, jaká je pravděpodobnost za normálních okolností, že by to dopadlo? Ale Mojžíš navzdory tomu to udělá, sevře toho hada do dlaně a z něj se stává hůl. Je zajímavé vidět ten moment, kdy se to stalo, kdy se z hada stává hůl, ve chvíli, když ho Mojžíš sevřel ve své dlaní. Jaké poselství z toho si měl Mojžíš odnést této chvíli? Mojžíš se měl pustit do boje se zlem. Se vším přízrakem, co obklopovalo situaci zla, hříchu, ale také i Egypta. Měl ovládnout svůj strach, obavy, minulost. Měl to uchopit do dlaně v důvěře, že to, co říká Pán Bůh, má smysl a ví, co dělá. Tuhle zkušenost velice potřeboval, protože za nějakou dobu se stalo následující. A to je popsáno 2. Mojžíšově, 7. kapitole, 8. až 12. verš. Pojďme se podívat do 2. Mojžíšově, 7. kapitoly, 8. až 12. verš. Hospodin dále řekl Mojžíšovi a Áronovi, až k vám farao promluví, prokažte se nějakým zázrakem, řekneš Áronovi, vezmi svou hůl a hodí před faraona a stane se drakem. Mojžíš s Áronem tedy přestoupili před faraona a učinili, jak Hospodin přikázal. Áron hodil svou hůl před faraona a před jeho služebníky a ona se stala drakem. Farao však také povolal mudrce a čaroděje a egyptští vědci učinili svými kejklemi totéž. Hodili každý svou hůl na zem a oni se stali draky. Ale Áronova hůl jejich hole pohltila.
Mojžíš prokázal znamení před faraonem a možná nás teďkom ruší, jak to, že se promění ta hůl draka a ne hada. Jenom pro upřesnění je tam hebrejsky řečeno velký had. Rozuměj také překladu drak a vůbec není důležité kolem tím se nějak zabývat. Důležité ale to, že ten drak byl symbolem mocnosti zla, ten velký had, a zároveň byl znázorněním Egypta. To se dovídáme i z jiných biblických textů. A v postoji faraona de facto se tento Egypt staví přímo proti Hospodinu. Nejenom proti Izraeli, ale proti Hospodinu samotnému. Co říká na jiném místě farao? Hospodina neznám, Izrael nepropustím. Byl to duchovní zápas, nejenom politický zápas. A co teď bude Mojžíš dělat? Bude utíkat? Ne. Ten, kdo přijal pověření, ten ví, že není bezmocný. Že je zmocněn samotným Hospodinem. A to zmocnění se stává krásným zaslíbením do budoucnosti, protože takovým způsobem Pán Bůh zaslíbuje své předcházení na každou situaci. Milý Danieli, mým přáním, a nejenom mým, je, aby si přemáhal ty draky. Ty mocnosti, které jsou silnější než ty. A ve kdo je proti nám, když dostáváme darem Hospodinovu sílu? Může se opovážit stáhnout ruku na to zlé, aby si chránil nejenom sebe, ale i své blízké, kterým sloužíš, kterým seš tím dobrým pastýřem. A tu vnitřní převahu budeš mít ne díky tomu, že jsi schopný, mocný, odhodlaný, a díky tomu, že tento dar moci dává Pán Bůh sám. Tohle odhodlání Mojžíš měl. A právě tohle zkušeností se začíná moc Egypta roučit. Protože to byl duchovní zápas a byl s převahou Hospodina. Bylo to radostné číst ještě před rokem, kdy jsme studovali knihu Izajáše, a ten text rád i v této souvislosti připomenu, 51. kapitola, 9. verš. Je to výzvov. Probuď se, oděj se mocí, Hospodinova paže. Probuď se jako za dnu dávno věku, za dávných pokolení, což právě ty si neskojila, obludu neproklála draka. Ještě po mnoha staletích se vzpomíná na tuhle událost jako na obrovskou zkušenost s Pánem Bohem. Milý Danieli, tyhle verše jsou pro tebe zaslíbením, protože kazatelská služba je zápasem, ale také nesmírnou radostí. Je to obojí. Je to zápas se silami zla, ale také radostí nad tím, že Pán Bůh je ten vítěz. Jak jsme dneska i v kázání slyšeli, Hospodin zápasí, Izrael v překladu. Jak dobré, že i ve tvém životě bude Hospodin zápasit. A potom máme na závěr ještě, cituji, krásné zaslíbení z Jakuba 4:7. Dobře to známe, jak je řečeno, vzepřete se ďáblu a uteče od vás. Ale co je předtím řečeno? Podřiďte se Pánu Bohu. Mým přáním je, milý Daniel, aby si se pokaždé podřizoval Pánu Bohu. Aby ti to dělalo radost, aby si mohl neustále připomínat, že ten veliký Pán Bůh je zároveň láskyplným a milosrdným tvým Bohem v Ježíši Kristu. Aby si byl připraven potom chytat do dlaní i hada, který Boží moci se proměňuje naopak dobrý nástroj. Pokud seš s tímhle odhodláním připraven, tak milý Danieli, dneska jsi na správném místě a já ti k tomu přeji hojnost Božího požehnání. Amen. Thank you.
jsem tam, když si dýchat začínám. Slyšel tvůj hlas, jak si prvé zaplakám. A svět okolo ní ještě nevnímáš, a já již blízko stál. A teď toužím říct, co slyšet by si měl. Ty jsi dítkem mým a rád tě dítě mám. Když máš lásky mým, svou náruč otvírám. Na přízeň mou se spolehnout, ty můžeš tisíckrát. Ty jsi dítkem mým, jsem tam, když první prosbu vysílás. A slyšel pány touhy, které kdy jsi měl. A když oči své jsi slzách měl, volás velký je můj hřích. Tehdy rukou svou já vzal si tebe blíž. Ty jsi dítkem mým a rád tě dítě mám. Když máš lásky mým, svou náruč otvírám. Na přízeň mou se spolehnout, můžeš tisíckrát. Ty jsi dítkem mým a rád tě dítě mám. Ty jsi dítkem mým a rád tě dítě mám. Když máš lásky mým, svou náruč otvírám. Ty můžeš tisíckrát, ty jsi dítkem mým a rád tě dítě mám. Ty jsi dítkem mým a rád tě dítě mám. Tady několikrát zaznělo, proč jsme se vlastně sešli na této slavnostní bohoslužbě. Že je to také bohoslužba, při které bude náš kazatel, a nejen náš, ale i kazatel sboru Jeseník a také skupinky Staré město pod Sněžníkem ordinován na kazatele, vlastně na vysvěceného kazatele. A já teď poprosím předsedu Moravskoslezského sdružení, bratra Danka Dobeše, aby se ujal slova. Ordinace, to je tedy oddělení k plné kazatelské službě, tak jak to tady už několikrát zaznělo. A je to vlastně, Danku, nejenom významná událost ve tvém životě, v životě tvých blízkých, tvých sborů, ale v životě celé církve.
Povolání do kazatelské služby je výjimečná událost. Tou vlastní ordinací dává církev jasně najevo, že ve tvém životě rozpoznala Boží povolání do kazatelské služby. Víte, zaměstnání, to si více či méně každý z nás může vybrat sám. Ale kazatelem se nikdo nestává jenom proto, že jim chce být. Nebo že se rozhodne sám osobně být. Kazatelská služba je víc než jenom zaměstnání. Proto o tom mluvíme možná ne jako o práci, ale jako o službě. Je to vlastně Boží povolání do služby, které vnímá kazatel, v tomhle případě Dan Kutin, ale vnímá to také tvé okolí a církev. Stáváš se Božím služebníkem. A tak, jak to tady už několikrát zaznělo, to samozřejmě není odteď, že se stáváš Božím služebníkem. Ty už ses rozhodl dávno. A ten čas nějakým způsobem běžel. Ten Pán Bůh s tebou pracoval a bude pracovat nadále. Ale je to ten proces toho Božího služebníka. A jako takový ses rozhodl stát plně v Boží službě. Ve službě Pánu Bohu prostřednictvím církve. Takový kazatel s pokorou přijímá Boží vůli a ve službě je Ježíš Kristus tím největším vzorem. Milý Danku, jsem vděčný za to, že ses rozhodl následovat Pána Boha a jeho povolání do kazatelské služby. Mám velkou radost, že využíváš dary, které ti dal a sloužíš jimi. A nejenom to, ale že také se je snaží zdokonalovat. Víš, sbory, kterým jako kazatelé sloužíme, jsou naši nejbližší spolupracovníci. A mají plné právo od nás očekávat, že budeme stát v čele jako duchovní vůdcové. Možná tak, jak zaznělo před časem worship lídři. V kazatelské práci ale také mohou nastat situace, kdy to nebude nejrůžovější. Kdy se možná budeš cítit sám, osamělý a nebudeš si vědět rady. Nikdy, prosím, nezapomeň, že nikdy nejsi sám. Že jsi Boží služebník a Pán Bůh bude stát vždycky při tobě, i když to možná nemusí vždycky takhle vypadat. A nemusíš to vždycky cítit. Ale Pán Bůh bude stát při tobě, je připraven ti dát moudrost, sílu a odvahu pro každodenní, možná tu drobnou, mravenčí službu. A nejenom to, nezapomeň také, že se můžeš vždycky obracet na své kolegy kazatele, na kazatele, kteří v danou chvíli budou sloužit na sdružení nebo na unii. Bratři a sestry, ale já bych se rád tuhle chvíli obrátil i na vás. Teď myslím na bratry a sestry především místních zborů, tedy zboru Šumperk, Jeseník. Víte, povolání kazatele smazává hranici mezi prací, službou a soukromím. A tak vás si poprosit, abyste byli oporou svému kazateli a ve vzájemné lásce a spolupráci naplňovali poslání, které nám všem Pán Bůh svěřil. No a nyní mi dovolte, abych malinko zrekapituloval tu dosavadní Dankovu kazatelskou službu. Kazatelská služba bratra Daniele Huvara, možná bych mohl lépe říct směřování ke kazatelské službě, začala nástupem na teologický seminář a Danku, nevím, jestli ti to přijde, že to tak je dlouho nebo krátce, začala v roce 2012. Už nějaký ten pátek uplynul a máme rok který? Takže to je jubilejní rok, hele. Ta vlastní služba, tedy v té kazatelské práci, potom začala v roce 2015, kdy bratr Danek nastoupil do kazatelské nástupní praxe pod vedením kazatele Tomáše Harasteje ve zborech Olomouc, Prostějov a také současně spolupracoval, podílel se na tom studentském projektu INRI Olomouc.
O rok později, v roce 2016, bratr Danek úspěšně ukončil studium na teologickém semináři. No a zase o další rok později, to už byste si mohli pamatovat, tedy po ukončení nástupní praxe v roce 2017 převzal bratr Danek odpovědnost za vaše sbory, tedy za sbory Šumperk a Jeseník, a nastěhoval se sem. No a mimo to je vlastně velmi aktivní ve službě mladým lidem, jak ve vašich sborech, tak také v rámci sdružení a unie. Tady bych rád ještě zmínil jednu část, protože vlastně v tom roce 2017, kdy se přestěhoval do vašich sborů, jeho ordinovaným kazatel a zároveň nejbližším spolupracovníkem byl jmenován bratr Jenda Majer starší. A během dlouhodobější jeho nemocenské odpovědnost ordinovaného kazatele převzal bratr Petr Podsedník. Toho doufám také znáte. Takže milí bratři Jendo a Petře, rád bych vám v tuhle chvíli jménem Moravskoslezského sdružení poděkoval za vaši službu, za vaši ochotu stát bratrovi Dankovi vedle, být mu nápomocný, nejenom jako ordinovaní kazatelé, ale také jako možná starší kamarádi, starší kolegové, že jste mu byli oporou a také vždycky ochotní pomoci radou. Díky moc za to. Bratře Danku, jsem vděčný za tvé rozhodnutí sloužit Pánu Bohu. Sloužit Pánu Bohu i církvi, která tě povolává. Jsem rád, že tady mohu přivítat tvé rodiče, tvé příbuzné, kamarády, známé, bratry a sestry. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl v tom výčtu. Jsem moc rád, že tady dnes můžeme být. A protože jsme se sešli, abychom se zúčastnili ordinace do plné kazatelské služby tebe, tedy kazatele Daniele Huvara. A nyní nastává ta chvíle, kdy chceme modlitbou a prosbou o Boží požehnání oddělit bratra Daniele Huvara ke kazatelské službě. My tady vepředu poklekneme, prosím, aby také přišli dopředu ordinovaní vysvěcení kazatelé, a samozřejmě prosím nejvíc, aby přišel dopředu bratr Daniel, a prosím ostatní, aby jste se k tomu také postavili. Náš drahý nebeský Otče, my k tobě v této chvíli přicházíme jako k velikému stvořiteli, Pánu nebes i země, ale také zároveň jako k našemu drahému spasiteli, který si položil to nejcennější, aby si nás zachránil a vykoupil. V této chvíli chceme s hlubokou vděčností vzpomenout také i ty začátky života bratra Danka Huvara. Jsme vděční, že ty si ho povolal do života, že se stal ten velký zázrak z rodu toho, co nikdo z nás nemá ve své moci. Chceme děkovat za nejenom dar života, ale také i společenství, které ho obklopovalo. Především za milující rodiče. Za to, že už od nejútlejšího věku mohl se seznamovat s tvým svědectvím, že mohl poznávat tebe jako láskyplného Boha, který člověka zachraňuje, vede, vzdělává a také způsobuje růst. A to, že náš milý Daniel rostl ve víře a také v poznávání, to nevnímám jako náhodu. Děkuji za to, že si také vytvářel do jeho života milé sborové společenství, které bylo svědectvím o tom, kdo jsi ty a jaké jsou hodnoty toho pravého života. Jsme děční za to, že si ho motivoval k tomu, aby nastoupil nejenom na
tu do novoty života s tebou po době křtu, ale také i později na teologické studium. Že si ho povolal také ke službě, která je jedna z nejdůležitějších, protože přináší to, co je nejhodnotější a v konečném důsledku věčný život. A tak v této chvíli, kdy nyní klečíme, abychom prosili za bratra Daniela, tak si uvědomujeme, že nevidíme do budoucnosti. My nevíme, jakou cestou ho povedeš osobně v životě, ale věříme, že ještě stále na počátku, když je mlad, plný odhodlání a síly, že ho budeš posilovat jeho duchovní službě, že mu dáš otevřené možnosti, aby rozpoznal také případně člověka, který bude ho doprovázet celý život, že také ho posílíš tam, kde bude zápasit možná s teologickými problémy těch, kteří budou přinášet něco jiného, co nepatří do zdravého učení. Že ho budeš posílat ve chvíli, když bude pečovat o lidi potřebné, ať už ve chvíli, kdy zápasí o duchovní život, nebo také budou zápasy s nemocí a s jinými problémy. Prosíme, aby si našeho milého bratra také zmocňoval ve chvíli, kdy bude pomáhat mladým lidem hledat cestu víry. Jsme děční, že v tomhle rozpoznáváme jeho zvláštní obdarování, že můžeme vnímat i to dílo, které skrze něj také ty děláš i na tomto místě. Prosíme také za to, aby ve chvíli, kdy bude už sloužit tím rozšířeným pověřením, aby byl připraven ve chvílích, kdy postoupil obřad křtu a bude vysílat do nového života tím obřadem té radostné zkušenosti další lidi. Děkujeme za to, že ho budeš doprovázet při dalších úkonech, jako je sezdání nebo i také vysluhování večeře Páně, anebo ve všech úkonech, které ho čekají. A tak v této chvíli chceme také vyslovit požehnání, které je tvé, protože ho ty uděluješ. A my bychom rádi byli na tomto místě těmi, kteří jsou prostředníky. Ať ti Hospodin požehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svoji tvář a je ti milostivý. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a přítomnost svatého Ducha, ať je s tebou, milý bratře Danieli. Amen. Milý bratře Danieli, v této chvíli jsi byl oddělen ke kazatelské službě a dovol mi, abych u této příležitosti ještě přečetl několik biblických textů. Před Bohem a Kristem Ježíšem, který bude soudit živé a mrtvé, tě zapřísahám pro jeho příchod a jeho království. Hlásej slovo Boží, ať přijdeš hod či nevhod, usvědčuj, domluvej, napomínej, trpělivém vyučování. Avšak ty buď ve všem střízlivý, snášej útrapy, konej dílo zvěstovatele Evangelia a celé se věnuj své službě.
aby si poté na konci té služby mohl žít spolu s apoštolem Pavlem. Dobrý boj jsem bojoval, běh jsem dokončil, víru zachoval. Nyní je pro mne připraven vá vším spravedlnosti, který mi dá onen den Pán, ten spravedlivý soudce, a nejen mě, nýbrž všem, kdo s láskou vyhlížejí jeho příchod. Dovol mi, abych tě v této chvíli také přivítal do kazatelské rodiny. Můžu také říct celosvětové rodiny, protože tohle ordinací se stáváš kazatelem, který může sloužit na kterémkoliv místě v rámci tohoto světa, ve kterém žijeme a na naší zemi. A dovol mi, abych i jménem mých kolegů, kolegyň z kazatelského sboru ti popřál hojnost Božího požehnání, zmocnění a také i radost ze služby, kterou budeš nadále vykonávat. A ti Pán žehná. V programu je řečeno slovo ordinovaného kazatele, ale nikdo mi neřekl, co mám říct. Vzpomínám si, když jsem vyrůstal v malém zborečku na Štramberku, v modlitevně, která je pravděpodobně menší než většina vašich obýváků. Takže když jsem potom jednou šel na Mírák do Ostravy a poprvé jsem se tam pocitl, tak jsem se připadal strašně světový. Že prostě teď jsem na Míráku, jsem součástí církve. A vůbec mě nenapadlo, že Pán Bůh mě povolá až tak daleko, že budu kazatelem. A musím říct, že si uvědomuji, že toho nejsem hoden. A že to je jeho milost. A jsem vděčný za to, koho mám kolem sebe, za svoji rodinu, za maminku, za tatínka, za svoje sbory. A moc vám chci poděkovat za to, že mě tak podporujete. A že přijde mi i trošku mi rozumíte. A nebo aspoň se snažíte. A že přijímáte tu službu, kterou mi Pán Bůh dal. A moc bych si přál, aby to porozumění bylo vzájemné, tak věřím, že to tak je. Chci moc poděkovat za vaše modlitby, protože je moc potřebuju. A cítím je a vnímám. A zároveň taky za vaše naprosto praktické pozornosti, jako je oběd na parapetě, což je vždycky ta nejhezčí zásilka. Říká se, že služba kazatele je těžká v mnoha ohledech, ale zatím jsem asi měl z Boží milosti velké štěstí na to, že mě nikdo neměl rád minimálně tak, abych si toho všiml. A že jsem nemusel řešit zatím žádné konflikty, že mě nikdo nikdo nevyhazuje. A vnímám vás jako jednu velkou rodinu svoji. Vůbec nevím, kam mě Pán Bůh povede dál. Stejně jako jsem to neviděl v Olomouci, když jsem tady zařadil, co nechtěl jít do Jeseníku. Ale nakonec to bylo velké Boží požehnání a věřím, že tyhle věci můžeme nechat na něm a že se postará. A zároveň se chci omluvit za svoje nedostatky, za svoje limity, protože vím, že je mám a naštěstí mám i lidi, kteří mi o nich dokážou říct. A děkuju, že mě berete takové rakyšné. Možná si přál ještě tu dobu, co tady budu v našich sborech, tak abych pro vás byl požehnáním, abychom prostě byli požehnáním navzájem a abychom se podporovali a posilovali v té víře, že Pán Ježíš Kristus brzy přijde, protože nevím, jak vy, teda vím, jak vy, ale i já, že přijde brzy. A že tomu věříte taky. A proto tady vlastně jsem. Proto jsem se stal kazatelem, protože jsem tomu byl vychovaný té víře, kterou jsem pochopil sám, že je pravdivá. Že Pán Ježíš brzy přijde. A tak zasvěťme mu taky svůj život a ať se potom takhle všichni setkáme v Božím království. Už ne jako kazatel, ale jako ti, kteří zvítězili v Boží krvi a jeho spravedlnosti. Moc se na to těším a věřím, že tam někdo z nás nebude chybět.
Asi to takhle můžeme udělat. Můžu ještě, a už ne, to je maximum. Takže, Danku, my bychom ti teď rád přáli a já musím, než začnu přát, malinko vysvětlit svoji roli dnešní. Je to velmi speciální role, protože já ti budu přát dvakrát. Naprosto mimořádně, protože první ti budu přát v zastoupení a potom ti budu přát sám. Hned to vysvětlím. První přání bude od předsedy naší unie.
Takže v tuhle chvíli ti budu přát zastoupení předsedy Československé unie jeho jménem. My jsme se domlouvali, jeho moc mrzí, že to nemůže být, a napsal ti přání. Prosil mě, jestli bych tě mohl přečíst. No a samozřejmě, kdyby to bylo fyzicky, tak to bude znít ve slovenčině. Ode mě se slovenčinu nedozvíš. Já se cítím pevnější v češtině než ve slovenčině, takže já si dovolím to česky tlumočit, tady to jeho přání. Milý Daniel, je mi líto, že na tvé ordinaci nemohu být osobně přítomný, ale zodpovědnost za zdraví vás všech zvítězila nad osobní touhou být součástí společenství, které prožívá radost z tvého odevzdání do plné kazatelské služby. V tomto roce to bude už 30 let, co jsem se rozhodl být kazatelem a nikdy jsem nelitoval ani jediný den, který jsem strávil službou sestrám a bratrům, službou konkrétním lidem v církvi i mimo její hranice. Těší mě, že jsi udělal podobné rozhodnutí a věřím, že ho podobně jako já nikdy nebudeš litovat. Naopak, že toto rozhodnutí dá tvému osobnímu, rodinnému i profesnímu životu jedinečnou smysluplnost. Spolu s kolegy ze sdružení se znovu a znovu zamýšlíme nad tím, kdo je kazatel a v čem spočívá jeho služba. Protože svět kolem nás se mění, mění se i potřeby a náhledy starších, ale především mladších kolegů na to, v čem vidí náplň své služby, tedy kazatelské služby. Jsem rád, že tvá generace a i ty sám si aktivní v hledání nových forem a nových způsobů, jak oslovovat lidi evangeliem, jak jim představovat Boží charakter a směřovat jejich pozornost na následování Krista, na blahoslavenou naději, kterou je pro nás, pro všechny, jeho slavný návrat. Milý Danieli, přeji ti, aby si každý den nacházel oporu v osobní modlitbě, v každodenním odevzdání Kristu a službě, kterou ti vybral. Jednou z charakteristik, které bychom si velmi přáli, abychom jako kazatelé měli a vynikali v ní, je láska k lidem, kteří nám byli svěřeni. Přeji ti, aby ti nikdy nechyběla. Přeji ti také i lásku lidí, kterým sloužíš. I když se nám nevždy za všechno, co v církvi děláme, jak sloužíme, dostává ovací, přece jen potřebujeme povzbuzení od našich nejbližších spolupracovníků, sester a bratrů. Přeji ti, aby si vždy měl kolem sebe lidi, kteří tě podporují, ale také ty, kteří ti dokáží v lásce říct, kde se dá ještě něco malinko zlepšit. Buď jim za to vděčný. Ať ti Pán žehná a vede tvé kroky i nadále. S bratrským pozdravem, Mikuláš Pavlík. Tak já si vyměnil papír. A teď Danku za sebe. Je mou předností tě přivítat do kazatelské rodiny Moravskoslezského sdružení. Mám z toho velkou radost. A chtěl bych ti přát dvě věci. To první, co bych ti chtěl přát, se trošku týká odpovědnosti předsedy Moravskoslezského sdružení, respektive co není jeho odpovědností. Takže začnu tím. Prosím tě, a teď je to i sestrama bratrům, teď dávajte dobrý pozor. Odpovědností předsedy Moravskoslezského sdružení není oženit svobodného kazatele. Tak jak to zaznělo v té modlitbě, ti chci přát, aby to byl Pán, kdo tě povede. A aby spoléhal na jeho vedení a na jeho pomoci v této oblasti. To druhé, co ti chci přát, je, aby jsi nikdy nestratil radost z kazatelské služby, tak jak si to hezky vyjádřil před malou chvílí, a abys při vědomí toho Božího povolání zůstal také věrný tomu kazatelskému poslání, tak jako máme jako církev, velmi hezky sformované do tří jednoduchých myšlenek, do tří oblastí,
získávat učeníky Ježíše Krista, šířit věčné evangelium a připravovat sebe i druhé na příchod Ježíše Krista. Danku, chci ti moc přát, aby tě Pán Bůh vedl, aby tě provázel, aby si nadále vnímal tu cestu, kterou vidíš. A chci ti předat takový malý symbolický dárek. Já občas říkám, že jsem kluk ze Slovácka a bez lahvinky na Slovácku se neudělá ani rána. Možná něco to ve mně z toho zůstalo. Ale to ne, tohle není jenom tak obyčejná lahvinka, to je lahvinka vína hroznové šťávy. Je to symbol i toho, co jako ordinovaní kazatelé vlastně šíříme dál. Při slavnostní bohoslužbě večeře páně vlastně připomínáme to největší, co pro nás Kristus vykonal. A tak přijmi i tady ten symbol, jako i jakousi takovou myšlenku, která věřím, že tě bude provázet ve tvé službě nadále. Vítáme, jestli dovolíš, dříve než ti předám tento vzácný symbol, malá osobní vzpomínka. Nemusíš se bát. Bude to veskrze pozitivní. Když jsem se jako kazatel přistěhoval do Nového Jičína, nedaleko tvého bydliště, tak mi říkali, kousek tady je být mladý, šikovný, to by byl výborný kazatel. A hraje na kytaru a výčině by určitě s tátou rád posloužil. A tak si vzpomínám, že jsme realizovali několik koncertů. No a pak mi ten mladý muž volá, že schání nějakou knížku na přijímací zkoušky, jestli náhodou nemám. A byl jsem rád, že mám. A že se dobře připravil, protože vrátil. A pak bylo pro mě velkou radostí, když si nastoupil a já jsem mohl vnímat, jak tě Pán Bůh obdarovává pro službu mladým lidem, ale nejenom mladým lidem. Žasnul jsem nad tím, jak i seniori z tohoto sboru lajkují. Já jsem pochopil, že jsi člověk, který miluje lidi a lidé to cítí. A já vnímám, že to je velké požehnání, velký dár a přijetí, aby se ho jen rozvíjel a rozvíjel. A k tomuto kalichu chci říci ještě jedno důležité přání pro dnešní dobu. Ten kalich je jeden a pro mě je určitým způsobem symbolem jednoty. Já vnímám, že to největší výzva, která nás čeká jako církev a nás jako kazatele, je vytvářet jednotu Kristu. Já ti moc přeji, aby v tom se ti dařilo, aby ti Pán Bůh dával moudrost a zmocňoval tě. Milý Danieli, máš celkem pěkné biblické křestní jméno. Dost dobrý na předsedu. Já ti vrátím na zem. Mám s sebou tác. A ty vlastně budeš vyslouvat večeří páně. Tam se láme chleba. Kdyby se jí lámala pouze pro sebe, tak by si žádný nepotřeboval. Ale protože tak to budeš sloužit bratřím a sestrám, tak ten tác potřebuješ, aby ke každému mohla být donešena ta zpráva, že Pán Ježíš se za něho obětoval a takto si vlastně tu jeho obětě připomínáme. Takže já ti přeji, aby ta zpráva, to evangelium se z tvých rukou dostalo k co nejvíce lidí, aby co nejvíce lidí od tebe znovu a znovu slyšelo právě to pozbuzení, které vyplývá z toho, že pro nás Pán Ježíš zemřel. Thank you.
doufám, že nám teďka promíneš. Ale my vidíme tady někoho, kdo na to má kromě Pána Boha taky velikou zásluhu. A to je tvoje maminka, sestra Kateřina a tvůj tatínek, bratr Luboš. A my bychom jim rádi za to, že tě vedli k Pánu Bohu a že tě vychovávali a byli ti oporou, povzbuzením a požehnáním, tak bychom jim rádi v tuto chvíli poděkovali za tu tvoji výchovu. Pro maminku tady máme kytičku. Pro tatínka tady máme něco dobrého. A já věřím, že se svojí manželkou rozdělíš, že si to nebudeš jenom tak sám pro sebe nechávat. Je tam dosti dobrutek pro vás oba. Takže... No a teďka se vracíme k tomu dánku. Jsme rádi, že jsi našel zde zboru přátelé, mladé i starší, a že bratři a sestry mají radost z toho, že jim sloužíš, mohou ti naslouchat, rozumějí ti a přeji ti, aby tohle to mohlo pokračovat dál. A to bylo to, co je před námi. A do budoucna ti přeji, aby se naplnilo na tobě ta slova. To dobře služebníče, dobrý a věrný. Nad málem jsi byl věrný, nad mnohým tebe ustanovím. Ale to je budoucnost, kéž Pán Bůh ti na této cestě pomáhá. A k tomu ti předáváme dáreček. Výklad nebo oznámečky v Novém zákonu v tém studii, aby ti to bylo akorou a pomocí. Pán Bůh ti žehní. Já také se připojím k tomto přání a ti Bůh žehná. Milý Dánku, přátek ještě nekončí, pozvu tě tady zpátky. Já pokud mám navázat na ten medailon, který tady říkali mládežníci, tak já také pocházím z Beskyd, narodil jsem se v Čeladné, vyrůstal jsem v Kopřivnici, ale mohli jsme se potkat, nebýt toho, že nás dělí jedna generace, takže pan Klapo. Já jsem byl pověřen sborem vybrat dárek pro tebe, takže Zajeseník i Hanušovice. Vybrali jsme právě proto, že možná dnešním dnem začínáš psát další etapu, novou etapu svého života. Tak tady v tom balíčku já ho otevřu, je tam dřevěné pero. Na tom peru je dnešní datum, aby ti připomínalo ten dnešní den. Není to z obyčejného materiálu, je to ze dřeva, z biblického dřeva, z olivy. A ta oliva vyrostla v Betlémě. Ten Betlém ti má připomínat, že náš hlavní šéf je z Betléma, a to říkám i s veškerým respektem kde zde přítomným bratrům z Unie a ze Združení. Takže náš šéf je z Betléma a toto jí má připomínat nejenom ten dnešní den, ale právě i Ježíši Krista. Je tam ještě jedna zvláštnost, a to je to, že ten strom nemusel být skácen, nepřišel o svůj život, ale je to z ořezu těch olivových stromů. Takže ať ti to udělá radost a přeji ti samozřejmě Boží požehnání. Ajku, já jsem věděl, proč jsem si sebou vzal Pavla. On to řekl, jak bych to já neřekl. A tak
jestli ti to napsal. Takže tady máš ke mně přání a motivaci, a ti Pán požehná ve tvém životě, vede tě, služí mi, kterou tak máš dál. Milí bratři, milé sestry, milí hosté, milé děti, mládeži, naše slavnostní bohoslužba se chýlí k závěru a my si chceme zakončit společnou písní číslo 392. Budeme zpívat společnou píseň 392 Boží jméno. A o závěrečnou modlitbu poprosím bratra Jarka Stejskala. Děkuji ti za to, že jsme mohli v sobotní škole si znovu připomenout, co pro nás koná Pán Ježíš. Děkuji ti za to, že díky němu máme možnost vidět za horizont tohoto světa. Děkuji ti také za to, že ty nás vedeš k tomu, abychom ti byli věrní tehdy, když nerozumíme těm událostem, které se okolo nás dějí, když je neumíme vysvětlit a kdy možná čekáme, až ty zasáhneš. Tak ti děkujeme za ty příklady, které nám ukazují na to, že stojí za to zůstat u tebe, stojí za to ti důvěřovat a vydržet a spoléhat se na tebe. Děkuji ti také za to, že tak jsme mohli být přítomní tomu okamžiku, kdy bratr Daniel přijal to pozvání k tomu, aby přijal zodpovědnost ordinovaného kazatele. Děkuji ti za to, že ty si v dnešní době povoláváš stále nové lidi, aby ti sloužili v různých oblastech. Děkuji ti za to, že také máme možnost být u toho, když se káže tvé slovo. Já ti děkuji za to, že bratr Daniel může s tebou prožívat zkušenosti a že ho povedeš i v těch příštích nejenom měsících, ale letech v jeho službě a pro druhé v službě na tvé vinici. My dnes uzavíráme tu sobotní bohoslužbu, ale víme, že se zase otevírají nové věci, nová služba a chci tě poprosit, aby si nás rozpustil se svým požehnáním a se svou ochranou. Amen. Amen.